Zdarec lidičky, já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa ze série Metro 2033, nebo z našeho seriálu ze hry Metro 2033. Já jsem skončil samozřejmě zde ve stanici D6, ne, to není stanice D6, ale je to nějaká základna D6, kde spolu s touto elitní jednotkou, nebo to je jeden člen, to je ten Miller, nebo jak se jmenuje, ale jako nevím přesně, jak se jmenuje tenhle Rouda. Kdyby tady měl ikonku, jak se jmenuje, aspoň. Já to je ten týpek s tím dárkem. Vánoce. Všechno beru já. Sorry. Plán действий таков. Само málo. Мы с Артемом выдвигаемся в Останкино. Co to hla? Попытаемся забраться на башню. Дадим вам координаты и будем корректировать огонь. Ты останешься здесь, прикроешь Володю. И попробуй достучаться до наших, чтобы прислали подкрепление к башне. Ну, храни вас, ну, в кого вы там верите. О, сакра. To jdem. No něco, to už nic není. A co, teďkon co? Asi to doma. Nevím. Ne? Tady? Asi budem řídit metro. Polagajuš já tolko na sebe i na vás. Всем остальным плевать и на нас, и на то, что мы тут человечество опять спасаем. Ясно, разделение. Chápu to, chápu přesně, co se bude dít, ale nebudu to spoilerovat. Věž, myslím, že se blížíme ke konci. Мы с Мельником выбрались на поверхность у концертного зала имени Королёва. Теперь мы были совсем рядом с Останкинской телебашней. Именно тут и завязалась та битва, с которой я начал свой рассказ. Myslím, že jsme právě teď na začátku. Pamatujete se? Přesně v prvním díle jsme tu byli. Když mám jiné zbraně. Hala ho, hejzlíka. Šmejdi. Tohle není dobrý, ale těch je tady hodně. Musíme dobít rychle. Tak, kolik máme ještě? 8. Tohle jde ještě. Au, au, au. Au. A ještě dorazil Asker. Ne, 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 ne. Jo, teď se asi něco stane ošklivýho. S tím autem. Samozřejmě jste viděli. Oh. Naš hraničář. Haha. Mohl bych tě střelit? Mu hebou ty pisky, ne? Děkuju. Artem, s tebou jsem v pořádku. Jo, jo. Naprosto. Jdeme, jdeme, jdeme. Se mnou, Artem. Já stanovuju se ani na sekundu. Zleva, ani zleva. Musíš střílet teď kontrol, nemám čas. Oh. Na. Dávaj, skrý sudá. Já samozřejmě teď musím pomoci, co jsem vyfasoval, jo, za společku zavolat pomoc, nebo navíc rakety, asi tak říct, myslím, že jo. Samozřejmě já si to nikdy nečtu, ty jich hlášky, kdyby to hrál samozřejmě normálně single, nenatáčel bych, tak bych si to četl samozřejmě, ale momentálně jsem si to opravdu nečetl, takže přesně nevím, co říkal, ale nic jiného to být nemůže, protože co jiného bych na té věži dělal. Ten mrtvej, ale tenhle ne. A ah, máme trefiv. Dobře, došly nábojíčky. Oh. Tak, fajn, super. Běžíme. Autobus.
Jste stuhnul. Ale já si asi budu tady prohledávat, tady není banda hnusných, ne? Jste řekneš zombíků. Banda hnusných mutantů a já. Ne, ty jsme utek. Místnost, ty jsi našel nějakou místnost? Aha, asi to je ono. Počti popál. Příběh? To byl příběh. To máš pravdu. Myslím, že už náboje potřebovat nebudeme. Toto je poslední fáze hry a poslední fáze našeho příběhu. Nemáme co šetřit, musíme se bránit. Musíme dokončit to, v čem jsme začali. Tak jdeme. Dá se nic dělat, musíme nahoru. Jest blízka. Dávaj, zabraj se na krši lifta. Popróbujem přispět radiový jak lifta. OK. To je, myslím si, hodně dobrý nápad. Odemkneme brzdu protiváhy a vylítneme nahoru jako střela. Nechci si pomoct. Aha. Bude to sranda, ano. Legrace k prase. Na vrcholu. Lift dostavil nás přímo naverch. My teď slovna parili nad tím mírem. On весь byl u mě na ladoni. I budto by jeho sudba závisela od mě. Já zdělaju vše, co od mě závisí. Já ustanovlu systému navidění. Tak já думал. Но человек предполагает, а располагает кто-то другой. Так сам нехал кецат. Проч сакра, не? Я тут конец концу его příběh. Сакра. Что за роле? Ты сам по. Зрацел, самозрежно. Оооо. Тото е образ скази, просто. А просто в погоде. Я сам спадал с такой веже, але... Чем все бат, он в твоей жиле, не? Нам теперь нужно тебя каким-то образом сюда поднять. Там был лист. Прячься! Он схованный. Ежищи. Чекай, я стробил, а на тебе высветлим. Беги, Артем, беги! Оу! Ale bych to měla blbec nabitý. Dobře, znovu lépe. K řádnému míření stisni pravým tlačítko myši. Dobře. Počkej, asi chci, ale a tady je to nový, protože to je silnější. A ten demon je úplně geniální. Jasně, rozumím tě, já jen tady si... Hrou nepadáš, tohle je normální jako. Hej. A co teď jako? Aha. Co jako? To je fajn, ne? Tohle je fajné, opravdu fajné. Když jsem aspoň zabil teda a... Ne, jak se mám dostat jako... No, to je fakt hustý. Já tu mám bouřku dneska. Ano, nakrájíme tě na kousičky. Tady vypadá, že jsem našel bug ve hře. Nějaký, slavný.
Ano, nebo je to nějaká moje chyba? Sakra, co mám tady dělat? Jsem někde úplně... Jak tam vylíst? Teda, dobře. Hej, tak to mi vysvětlete, co mám dělat. Hop, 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 hop. Ečko máčnout nejde. Tak kej nezmáčnout, tak já nevím, co mám dělat, jako, jak se věc dostanu, jako. Dobře. Dáme poslední záchytný bod, načítáme. Uvidíme, co to udělá. A jsem chtěl jeho štyrku. Tady dělej, dobej, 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 dobej. Ej. Kde seš, kde seš, kde seš, kde seš ty hňupe demonsky. Dobře, teď mi nadal trošku času. No, nedal. Aha. Každopádně jsem se určitě měl dostat, protože mě tady nakopek. Ale jak se dostanu nahoru, to fakt netuším vůbec. Aha. To počkat. Tady by to mělo být teda bezpečný. Konec konců. Dobijeme si tohle. Podíváme se na... stav nábojů. A... o stranu přebijeme. Tak. Už nemám moc... kde seš? Au. Dej, ty vole! Já mám dvě rány, šmejt jeden. Tak to bude mít asi velký problémy, koukám. Sakra, dobře, tak zkusíme jenom tady s tím. Zkusíme to zjít tudy. Tak. Nech mě bejt. Ne, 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 utoč. No, je to. Ty vole. Ta, ten, to akačko vůbec nic nedává, ty vole, to je, to nic, ty vole, hážu kamínky, ty vole. Dobře, sem si zašijeme, takže tady je to bezpečný. Toho déma musím sundat, to určitě. Kde seš ty šmejde jeden? Co si ti řekne, kámo? Já jsem nepochyboval o tom, že to tam tudy nějak. Kdyby mi na to dal aspoň trošku klidu. Ten démon. Počkat, já se zalezu. Tak. Nacvakáme se zase prout. Tak, vyměníme náboje. Snad to bude fajn. Aha. Kde je ten démonek? Nebo démonek? Tak to je asi ne. A, uložilo se to výborně. Tak. Au. Co to je? Co ještě níž? Sakra. To mě podrž. To mě teda podrž. O, jasně. To mám přeskočit, jo. Tak jo. Jde se jít tudy. Jo? Povídej. Ti krej. Krej mě, kamaráde.
Drahý můj. Tam rádem je lestnica. Davaj naverh. Schodiště to je, máš pravdu. Děkuji. Asi tudy. Tudy. Jo, nazdar kamaráde. Jeď. Снажил сам себя. Как слышите? Отбили нападение демонов. Продолжаем подъем. На связи. Мельник. Стреляй, Артем! Стреляй. Артем, Мельник, огонь! Да, умирай! Ха-ха, ушкал тебя. Черт. Ульман, как слышите? Меня ранили. Если это целый на мне, у нас до базара. Вас понял, полковник. Прием. Лазерное наведение нам тут не поможет, Артем. Облака слишком густые. Придется тебе забраться. Активочка, ну, активовать навигационную систему. И установить систему наведения там. Давай, парень. Теперь все в твоих руках. Парень. Откуда? Ну, спадну. Kudy mám jít nahoru? Vypadá to, že tudy. Tak já se netroufám tam skočit. Ale asi nám nic jiného nezbyde. Jo, dobře. Uf, takovýhle věci já nemám rád, práce ve výškách. Ne, já jsem ale to Ečko mačkal. Hej ty vole, já jsem to Ečko mačkal. No tak to je brutálně fail teda, no snad se tentokrát povede. Ty vodo. Nevadí, vůbec to nevadí. To žádný problém není. Tak. Oh, možná slyšíte poušku, já se za to hrozně omlouvám, ale opravdu za to nemůžu. Tak už mačkám Ečko dopředu. Jen se to mačkám rychle Ečko, úplně nejrychleji, už mačkám Ečko. Co to jde? Výborný. Já si slyšel tu bouřku, to bylo úplně neskutečné. Au, mačka, jak šílený. Já takovýhle věci nemám rád vůbec, ale... Ej, furt mám mačka tečko, musím už nejdeš mi tam nepíšou, co? Ej, ty bro. No, který ne. Super napjatý konec série Metro se blíží. Já jsem ji chtěl tady dokončit v livestreamu, ale... Když už jsem tady, tak to ukončovat samozřejmě nebudu. Aha, tu zase dolů, aha, nejdu dolů. Jdeme nahoru. Je tady. Víte ještě vejš? Co do toho úmyslně nemluvil? Asi jo. Tak asi tudy. Ečko určitě, Ečko budu mačkat, Ečko, tak to asi ne. Oh, Ježiši Kriste. To je fakt akční film. Nic se kam kusů ledu. Samozřejmě teď nevím, jestli vůbec mám mačkat Ečko dál, ale chodu mačkám. Pěkně udělaný, musím přiznat, jako ten záběr se mi zatím hodně líbí. Takový, super. Ta práce s tou kamerou je fakt pěkná. Husa, tak kam teď Artiome, poraď prosím. Kam teď? Joha. Mám připraven. Zastavte ho.
Ничто его. To jsem zase. Je na čase ukončit sérii Metro 2033. Umyslně u toho nemluvím. Je úžasný. Nezastavíte. Bohužel nezastavíte mě. Nesmíte mě zastavit. No, já tak chvíle mezi hry nemám rád vůbec. Chvíle, že je dobře, no. Já se omlouvám za tu bouřku tady, ale... Aha. A sakra. Tak mě zničili. Pořádku, nevadí. Máme uloženou pozici. Tak, poslední záchranný bod. OK. Tak, fajn, fajn, fajn. No, očividně tady máme. Tak, jdeme k jiným dveřím, třeba k těmhle. No, taky nejdu, sorry. Co tady? To je taky nezbývá nám nic jiného než jít. Co je? Ečko držím. No tak dobře. To je nějaký faily pro mě tady. No, failuju to jako prase teď momentálně. A zase. Ne, určitě chci návrat do toho. Čkej. A co jít rovnou tudy? Tak tudy ne. Co tudy? Tady taky ne. Zase budu to a pak spadnu do těch čtvrtých. Ne, to ale schválně asi ne. Tady teď doufám, že se u toho už byl. Aha. Musíte dovolit to. Píšu to tak v kníže totiž. To je pohled, co? To byla kdysi Moskva. Nezastavíte. Ježiš, doufám, že bude zase mezi hra nějaká. Už nemá co říct. No, tak jo, tak dobře, tak to beru zpět. Ten závěr už teď tak hezký, jak jsem si myslel. Tyhle ty psychologický... I když je pravda, že efekt knize Artyom měl takový nějaký vidění, to, ale... Až když to bouchlo přece. Ježmo, já jsem spoilernu. Spoiler jsem udělal jak prase. Já tě přeskočím. Máš mačkat Ečko? Co? To je nějaká blbá sranda, ne tohle, ale... Co jsem měl jako dělat? Co jsem měl dělat zbraň aspoň? Měl mě schodil, brax prostě. Oh, bože. Tak to je fakt vůbec nejde co dělat, dobře, aspoň můžeme, ale... Zastavte ho. Co mám dělat? Mám utíkat před ním? Co jo? Mám utíkat? A, asi jsem dělal dobře, že mu utíkám. Přibývám do kola, nejsem blbý.
Což by běžel na druhou stranu. Co se stane? Nic. Jo, ale někam běžím. Oh, už jde zase po mně. Už jde zase po mně. Ne, nikdy. Nikdy se nezdám. To je stalker. To je díra. Ne, zase spadám dolů, ne. Ne, zatím ještě ne. Ten konec je trošku zvláštní, teda se musí nechat. Doufám, že mám skákat tady zase, již má tady spadnu určitě. Uložilo se to, jo. Fuj. Zastavte mě. Jsou hlášky teda fakt. Už to s tím přehání trošku. Kudy, půjdem rovně. Rovnou za nosem. Už čtvrt na dvě v noci. Není to zase tak strašidelný. Není to vůbec strašidelný. Ne. No, je to fí. Já se padám. Jebaj, to je... Tak ten závěr mi to docela znechutil, ale... Ach jo, ten závěr. Takovýhle hry já nesnáším naprosto. Takovýhle ty psychologický ty... cinty, slinty a takovýhle ty. Ach jo. Když to mě šáhne, tak umřu. To je fakt zážitek tohle. No nic. Co se dá dělat? Možná musím říct, že to se dost často ukládá, že trénujeme. Musím to dohrávat nějak a pak to stříhat. To by mě fakt... Jdeme tudy a zkusíme to přeskákat nějak. Uva. Tak snad. By to aspoň neopakoval, furt to stejný loj za jeden. Vás chci zničit celou hru, ty vada, když jsme na to přišli teprv, no to je dobré. Ale jsem se podřel kolena určitě. No, výborně. Přímě řečeno, ale to je úžasný, vidíte se na tu zbraň, jo. Z toho točí na... Umři. Je to tu. Артём, вылетело! Принимайте посылочку! Пусть я хочу подивать. Но увидим и нет. Стал сам achievement. Какой-то мудрец сказал, тот, кто воюет из любви к своим близким, повергнет врагов своих. Я вступил в эту войну ради моих родных и ради моих друзей. Я защищал свой единственный дом, метро. И мы победили.
Co tomu říkáte? Myslím, že jsme viděli naprosto úžasnou hru. Moc povedenou. Musím říct, že jsem se u ní královsky bavil, úplně úžasný. Hra to byla famózní. Až na ten závěr, takový ty vidiny Artyoma, které vlastně sice provázely nás celou hrou, ale ten závěr byl trošku přehnaný, na můj vkus, samozřejmě někomu se to líbit může. To je ale asi jediná výtka této hry, kterou bych já jako laik a obyčejný hráč mohl vytknout. Nejsem žádný hardcore hráč, jo, grafika nádherná, líbilo se mi to. Atmosféra metra, to byla úplně famózní záležitost. A bouřka, to je tady ne ve hře. Myslím si, že to bylo hodně dobré, hodně dobré, hodně dobré, moc se mi to líbilo. Takže jo, lidičky, já si myslím, že je čas se rozloučit a myslím, že je čas roztočit další sérii. Mějte se tím fantasticky, užívejte si. A doufám, že k poslednímu dílu, i byť nebyl tak bojovej, byť tam byl dost failů z mé strany, oceníte lajkem, komentem a nebo sdílením, což bylo úplně fantastický. Mějte se zatím fajn, užívejte si a u dalších videí se uvidíme. Starec lidi!